Dobrý den, vítejte u dalšího speciálního dílu Události Luďka Staňka. Dnes se opět do terénu vydal náš zvláštní reportér Tomáš Plhoň. A to tentokrát z osobních důvodů. Zubaři v Česku prakticky nejsou a chudáka Tomáše bolí zub. A když je nejhůř, dokázal se Tomáš vydat i do ordinace, do které žádný rozumný člověk nepáchne. Dobrý den, pane Šmucler. Dobrý den. Krásný den, opravdu slunečný. Jo, já už se ani nevnímám, to strašně bolí, mistr, nějaká bulka. Furt to bolí, já už jsem spolikal takových prášků. Já taky, na krásné slunečné dny. Co prosím? Co jste si dal? Já právě jako, to je taková krásná věc. Aha, krásná. Ale nespůsobuje to žádný halucinace nebo tak? Způsobuje. Já jsem původně hledal zubaře, no, ale tak asi dobrý, jako. Tak jako, tak my vás vezmeme. Ale nebudete mi sahat do pusy světej. Je snad někdo proti? Ale to je dobře. Ne, není. Au, ježiš, krusta. Hele, čistě ze zvědavosti, jo, ale jenom na dálku, zůstaňte sedět. A to je šestka tady dole, vidíte, jak je oteklá? Ne, já myslím, že ne, že to jako vypadá hezky. Půj, to je fajn, takže žádnej kas. Kazy způsobují zubní lékaři, protože kdyby neřekli, že to je kas, tak to není kas. Aha, au, ježiš, tak pardon, já to musím říct. Dobrý, dobrý, ale neříkej, že jsem s tebou. Ano, zlato, ano, přijdu. Já jsem u jednoho zubaře, jasně se vrátím. Jestli se tu teda lidi vrací. Všichni odešli už jako hodně nemocní. Hele, kdybych se nevrátil do večera, tak radši volej, jo? Oh! Pane Šmucler, proč po mě házíte ovoce ve svůj ordinaci? Podívejte se na tu hrušku, jak má jako hezkou špičku, není tak kulatá zbytečně, jako to jabko. Že já jim nevěřil. Všichni říkali, že jste úplný magor. Možná někdy i mají pravdu nedopatřením. Možná. A dámy a pánové, to byl Tomáš Plhoň. A vy můžete odebírat tenhle kanál, anebo nám poslat peníze, anebo se podívat na spoustu dalších videí, které na tomto kanálu najdete. Mějte se hezky a dávejte na sebe pozor.